Pořiďte si byt v Holešovicích a bydlete na dosah centru hlavního města. Nabízíme vám byt 2KK s vlastním balkónkem v 5. patře dobře udržovaného domu. Jeho velikost je 53 metrů čtverečných a navíc má i vlastní sklep. Byt má svůj nezaměnitelný charakter, typický pro historické domy v Praze, a oblíbí si ho každý, kdo je milovníkem městského života, prvorepublikového činžovního domu a dostupnosti. Navíc tu budete platit nízké měsíční zálohy na energie. V bytě jsou zánovní špaletová okna a elektřina je kompletně v mědi. Vytápění zajišťují plynové vavky. Pokud byste se chtěli pustit do rekonstrukce, může váš byt vypadat třeba takto. Bytový dům má i vlastní zahrádku s terasou a posezením. V Holešovicích máte vše jako na dlani. Kavárny, různé obchůdky a vynikající dopravu. Zastávku tramvaje máte za rohem. Největší výhodou je ale blízkost rozlehlého parku na Letné. 300 metrů od domu je letenský zámeček, kde jsou dětská hřiště, příjemná zákoutí a výhled na centrum města. Je tu i řada sportovišť. V Holešovicích jsou základní, střední i mateřské školy a jedná se o jednu z nejrychleji rozvíjejících se částí Prahy. Přijměte pozvání do skvěle udržovaného bytového domu a prohlídněte si byt osobně. Kontaktujte realitní makléřku Soňu Coufalovou. Jsme Remax School.